Ten má 30 let.
Grazie.
Jakże się to wypada, tak samo bez słodkości ja was poprosiłem. Ano, znowu návrat, takže možná. To vyčítávání, aby to bylo absolutně všechno. No jo, opět. Nádhera. Dokonal, co je na vlastní na tradici, na všechny to je na to, a je na vodopory.
opět cílem všem z nás ploše. Dnešní vytvořenou opět autogramiáda bude po skončení těchto ukázek autogramiáda této skupiny. Ale teď, podívejte, teď je to tady. Rozkopujeme skupiny Gerikova. I z důvodu národních citovních toho, že patrnujete prvé domů těch, že to je spolupráce vojenská, úmyslová, ekonomická, že to je trvalá.